Já vás zdravím, přátelé, kamarádi. Máme tu další video. Vážíme valníček. Jinak teď se omlouvám, že nedávám moc videa, ono, respektive teďko není pořád něco točit. Ještě nás teda čeká horba, ale ten nějak nebyl čas, takže snad se týdnou na to dostaneme, takže bych ještě chtěl natočit takovou zimní horbu. Ale chtěl bych to teda točit přes den, aby bylo něco vidět.